Koho by nelákal třpit drahých kamenů? Dlouho ukryté v zemi spatřili světlo světa a najednou mají tisíce obdivovatelů a vztahují se k nim tisíce chtivých rukou. Diamanty se kradly a dokonce se pro ně i vraždilo. Kdo je má, je bohatý a proto se po léta vedou na celém světě spory o jejich vlastnictví. Nebude tomu jinak ani v naší kauze. Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Zahajují jednání v právní věci navrhovatelky Vladěny Sulické proti odpůrci Vojtěchu Malíkovi o určení dědického práva dle paragrafu 1594 a následující zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo se od podání návrhu něco změnilo, chcete ho doplnit či pozměnit? Trvám na původním znění. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Vladěna Sulická byla přítelkyní pana Františka Malíka. Pan Malík svou přítelkyni upřímně miloval a rozhodl se, že ji učiní dědičkou několika surových diamantů, které vlastnil. Sepsal v tomto smyslu závěť, se kterou svou přítelkyni seznámil. Pan Malík záhy zemřel a dědicem pozůstalosti se stal jeho jediný syn. V pozůstalosti se nacházely i diamanty, o které se paní Sulická brzy přihlásila. Pan Malík mladší diamanty nechce vydat, protože jsou již zabudované ve šperku, nedají se z něj vyjmout a staly se součástí jiné věci změněné hodnoty. Paní Sulická věří, že právo je na její straně a proto dala celou věc k soudu. Tátová Milenka se nezapomněla přihlásit o svůj podíl za své služby. On se snad na starý kolena zbláznil. On se snad opravdu myslel, že ho miluje. Jak byl starý, tak byl hloupej. Jeho vnučky mohly mít krásné náušnice a místo toho ty diamanty odkázal svojí milence. A jí to ještě osladím, to se bude divit. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Určitě nesouhlasím a chci tady dokázat, že jsem v právu. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Vojtěch Malík je restaurátor a ze své profese si je dobře vědom ceny diamantů, které otec odkázal Vladěně Sulické. O odkazu svého otce ví, ale diamanty už jsou součástí efektního šperku a rozhodně je nehodlá ze šperku vyjmout. Prostě už je to jiná věc a milostivá se může stavět třeba na hlavu. Diamanty jí nedá. Snad si těch pár kamínků zasloužím. Léta jsem o Františka nezištně pečovala a teď mám utřít nos. On to teda nevždyť závěť hovoří jasně. Já si myslím, že toho synáček zdědil už dost, tak o co mu jde. Kdyby bylo po něm, tak nemám ani tu mikrovlnku, co jsem Františkovi koupila. To už by ho musela hamba fackovat. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji vám. Vážený soude, moje mandantka žádá, aby bylo určeno, že je dědičkou ze závěti zesnulého zůstavitele pana Františka Malíka staršího, který zřídil v pořízení pro případ své smrti odkaz ve prospěch mé mandantky. Jedná se o zdědění diamantů v hodnotě 300 tisíc korun českých. Navrhovatelka udržovala osobní vztah se zůstavitelem a o tomto odkazu jim byla také informována. Po smrti zůstavitele byly tyto diamanty v pozůstalosti skutečně také uvedeny a ani odpůrce nepopírá existenci odkazu v písemné formě. Přesto tyto diamanty odmítá navrhovatelce vydat. Navrhujeme, aby soud určil, že moje mandantka je dědičkou ze závěti po zemřelém zůstaviteli a má dědické právo k uvedeným diamantům. Děkuji. Děkuji vám. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy se nyní můžete k celému návrhu vyjádřit. Děkuji. Paní soudkyně, obrátila jsem se na soud, protože se cítím nespravedlivě poškozena a ráda bych se domohla svého práva. Dobře, specifikujte, v čem se cítíte nespravedlivě poškozená. Ve věci dědictví, jak už bylo řečeno, nedávno zemřel můj přítel pan František Malík a odkázal mi diamanty v hodnotě 300 tisíc korun. Kolik let měl váš přítel? Bylo mu 73 let.
Jak dlouho jste se znala s panem Malíkem starším? Asi 5 let. A jaký byl váš vztah? No, František mě hluboce miloval a já jsem jeho lásku opětovala. Kde jste se poznali, paní navrhovatelko? Víte, já jsem kadeřnice, takže on ke mně pravidelně docházel asi jednou měsíčně vždycky na úpravu vlasů, vousů, obočí. A takto jste se tedy zblížili? Ano, velice jsme si vždycky dobře popovídali a jednou mě pozval na večeři a pak jsme se více zblížili. V té době, kdy jste se poznali a kdy jste se zblížili, byl pan Malík sám? Ano, byl vdovcem už 10 let a jeho jediný syn žije v Brně se svojí rodinou. A vy jste spolu bydleli, paní navrhovatelko? Pouze jsem k němu docházela. Někdy jsem zůstala týden, jindy třeba jen 2 dny. Tak, paní navrhovatelko, jak jste se dozvěděla o závěti? Jednou, když jsme byli s Františkem na večeři, tak se na mě tak podíval a říkal mi, že kdyby se s ním někdy něco stalo, tak že mě chce zajistit a že má pro mě diamanty, které mi odkážu. To byl jeho projev vděčnosti vůči vám, řekněme? Řekla bych, že ano. Víte, hodně jsem o něj pečovala, vařila mu a obstarávala mi u různé jiné záležitosti, tak v jeho věku už nebylo všechno úplně jednoduché. Taky vás to rozmazloval až dost. Vy jste pro něj neudělal vůbec nic. Paní navrhovatelko, vy jste písemnou závěť viděla? Ano, jednou mi František ukázal s kopií. Za mnou přišel. A po smrti vašeho přítele, pana Malíka staršího, jste se viděla se synem? Pouze jsem mu zavolala a zeptala jsem se ho, zda o závěti ví. Dobře. Jak reagoval pan odpůrce? Řekl mi, že bych se neměla starat, že se notář ještě neozval a že takové dědictví někdy může trvat i několik let. A supy se začaly slétat, co? Tohle to nemusím poslouchat. Tak, paní navrhovatelko, předpokládám, že nyní už je tedy dědictví vyřešeno a pan odpůrce je seznámen se závětí svého otce, je to tak? Přesně tak, teď už by měl být seznámen, proto jsem se znovu ozvala a žádám po něm vydání mých diamantů. Vy žádáte vydání diamantů, vašich diamantů, jak na to reaguje tedy pan odpůrce, co vám řekl? Většinou se mi jen cynicky vysměje. To je tak jediné, na co on se zmůže, že? No, ty se smohla na spoustu věcí, co evidentně. Je vidět, že toho zlata máš na sobě dost, co? Já na tyhle urážky nebudu takhle reagovat. Dobře, paní navrhovatelko, děkuji vám. V tuto chvíli to soudu stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu. Děkuji. Vážený soude, navrhovatelka se domáhá splnění závěti, na což má jistě právo. Pominu to, jak rychle po smrti svého přítele uplatňuje svůj nárok. Pan Malík, otec mého mandanta, navrhovatelce odkázal 3 surové diamanty. Ty jsou nyní opracované a jsou součástí šperku, který nabyl výrazně vyšší hodnoty než původní diamanty. Výjmutí diamantu ze šperku je těžko proveditelné a navíc, což navrhovatelka neví, zasazení diamantu do šperku bylo výslovné přání pana Malíka staršího. Děkuji. Tak děkuji vám. Pane odpůrce, postavte se. Vy jste vyslechl argumenty paní navrhovatelky, vy jste vyslechl samotný návrh, vy s tím návrhem nesouhlasíte, proto mě zajímá tedy váš pohled na celou věc, můžete se ke všemu vyjádřit. Paní soudkyně, já bych samozřejmě návrhu hrozně rád vyhověl, ale musíte uznat, teď už to bohužel není možné, jelikož vlastně ze surových diamantů je teď šperk. Ten šperk vlastně nechal vyrobit můj otec, bylo to vlastně jeho výslovné přání a tím pádem jeho odkaz je vlastně neplatný a proto z toho důvodu s tou závětí nesouhlasíme. Vy máte nějaké povědomí o tom, jakým způsobem váš otec k těm diamantům přišel? Můj otec vlastně dlouho pracoval v zahraniční firmě, tam vlastně si přišel poměrně velký množství dolarů. Chtěl nějak investovat a tak za část koupil vlastně ty diamanty na nějaký burze. Vy jste věděl o tom, že otec chce ty diamanty odkázat paní navrhovatelce? Věděl, tak jsem se tomu snažil vlastně zabránit a docela dost jsme se kvůli tomu pohádali. Vysvětlil vám otec, proč se takto rozhodl? No, tvrdil, že vlastně tady slečená navrhovatelka je vlastně jediná, kdo za poslední dobu pro něj něco udělal. A vlastně mu nechápu, proč by daroval za tohle ty diamanty. Je to prostě hloupost. Možná protože to byla pravda. Já myslím, že si mohl taky ty diamanty věnovat třeba vnučkám. Které skoro neviděl? Protože jsi tam pořád u něj byla ty, přece jim nebudu dávat za příklad tebe. Ano, ale tak kdybys tam jezdil? A co bych tam dělal? Koukal se na takovouhle cácoru tam? Bavil se svým otcem. Tak, pane odpůrce, komunikujte pouze se soudem. Odpovídejte pouze na mé otázky, ano?
Ano, smlouva. Pane odpůrce, kdy jste se dozvěděl, že otec chce vsadit ty diamanty do šperku? Já jsem tam před pár měsíci jsem za ním přijel a on měl docela dobrou náladu a říkal, že ho napadlo to, že by vlastně z těch diamantů mohl udělat šperk. A jsem mu to nevyvracel, mi to přišlo jako rozumný nápad. Vy víte, jak ten šperk vypadá? Ano, vím. Vlastně původně jsem nevěděl, teď už vím, protože byl vlastně v pozůstalosti a mám ho teď u sebe v trezoru. Je to vše, co jste soudu chtěl sdělit, nebo? Ano. Dobře, tak děkuji vám. V tuto chvíli to soudu stačí. Pane právní zástupce navrhovatelky, máte otázky k panu odpůrci? Mám, vážený soude, děkuji za slovo. Postavte se, prosím, pane odpůrce. Pane odpůrce, vy jste před chvilkou řekl, že nechápete, proč by měl váš zesnulý otec něco odkazovat tady mé mandance. Já vám to vysvětlím. Ono jde častokrát odkazu o to, jaké jsou vztahy v rodině a tak dále, nebo mezilidské vůbec. Řekněte mi, začněme takto. Jaký vy jste měl vztah, nebo máte vztah s mou mandantkou, s paní navrhovatelkou? Myslím, že dost chladný. Uhum. A myslíte, že tato antipatie je vzájemná, nebo jak byste to popsal? Jo, já myslím, že je to na obou stranách. Já vlastně, když jsem byla u mého otce, tak jsem tam vlastně nejezdil, protože prostě se nemáme rádi navzájem. Dobrá. Mě by zajímalo, v čem pramení vlastně ta averze vám vůči mé mandantce. Já si prostě pořád myslím, že je to obyčejná zlatokopka. Tohle fakt nemusím poslouchat. Dobrá, na druhou stranu, jaký máte pocit, jak se k vám chovala ona, paní navrhovatelka? No, zkrej byla prostě sladká, ale později vlastně to bylo už taky dost odměřený. Myslím, že ve mně viděla konkurenci. Takže ta vaše komunikace nějak nefungovala? Ne, vůbec, to bylo prostě špatný a vlastně nemám důvod, proč se s ní bavit, tak ženská, která si prostě najde o půl století staršího chlapa, to prostě nikdy nebude láska, prostě ta je s ním jenom z vypočítavosti byla. Vážený soude, dovolte mi, abych poukázal na to, že jsme přesvědčeni, že vztah mezi panem Malíkem mladším a jeho otcem, panem Malíkem starším, nebyl v pořádku. Diamanty byly vyslovením jaksi díku pana Malíka staršího vůči mé mandance za její lásku a péči a pokud jí byly odkázány, tak jí náleží v jakékoliv formě, jestli surové nebo opracované. To je opravdu jedno a závěť nemůžeme v žádném případě zpochybnit. Děkuji, nemám další otázky. Dobře, děkuji vám. Spíš to vypadá, že jí platil za služby, ne? Tak. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, mám. Děkuji za slovo. Pane odpůrce, vy jste měl se svým otcem dlouhodobé spory? Ne, vlastně myslím, že jsem měl svýho otce rád, ale on se po smrti matky rozměnil. V čem se změnil? Buďte prosím konkrétní. Začal být takovej nerudnej, prostě takovej starý. Děda se z něj stal. A vy jste měl na svého otce málo času? Tak já bydlím v Brně, že mám tam svou rodinu, děti, práci. Já vlastně on mi denně volal několikrát za den, to prostě bylo až moc to bylo. Takže vy jste se svého otce snažil odbít, nebo? Nebudu říkat, že ne, ale já prostě nemůžu trávit několik hodin denně na telefonu. Samozřejmě to je pochopitelné, pokud máte svoji rodinu. Nicméně požádal vás otec někdy o pomoc? Určitě. Koupil jsem mu nedávno novou televizi, když jsem mu rozbila lednička, tak jsem mu ji nechal opravit. Prostě jsem fungoval normálně jako syn. Čili chcete naznačit, že váš otec nebyl samostatný? Že? Ale to jo, ty základní věci zvládal, vypral si, uvařil, s tím neměl prostě problém. Takže se dá říct, že pouze těžce snášel samotu. Jo, proto si myslím, že si tady našel tady tu paní a bohužel nepoznal, že je to taková zlatokopka. Paní soudkyně, on mě uráží. Kdybych tě chtěl urazit, tak řekni, že jsi luxusní šlapka. Tak, pane odpůrce, při hodnocení kohokoliv nebudete nikoho urážet, volte méně znevažující slova. Já se omlouvám. Paní právní zástupkyně, můžete pokračovat. Děkuji. Pane odpůrce, můžete zopakovat, proč paní navrhovatelce nechcete zmiňované diamanty dát? Protože v závěti byla řeč o surových diamantech, ty už vlastně dneska neexistují. Je z nich šperk, který se nechal vyrobit vlastně na popud mého otce, a o šperku závěti není vlastně vůbec nic napsáno. No, ale přece ty diamanty se dají ze šperku výmout. No, to by se sice dalo, ale ten šperk by se vlastně, dá se říct, kompletně zničil. Uh-huh. No, to máte pravdu, asi by diamanty byly již poškozené a nevím, jestli o takové diamanty by paní navrhovatelka stála.
Vlastně ten šperk nechal vyrobit můj otec a vlastně ho chtěl určitě někomu věnovat, ale tady paní navrhovatelce to rozhodně nebylo. Proč myslíte, že to nebylo paní navrhovatelce? Máte pro tyto své tvrzení nějaký důkaz, důvod, proč by to nebyla zrovna ona? No, protože s paní navrhovatelkou se přednedávnem rozešel a ten šperk chtěl věnovat někomu jinému. On si vlastně našel jinou slečnu, nebo paní. A myslíte si, že by chtěl tady tu svoji novou přítelkyni takhle krátce po začátku vztahu tím šperkem obdarovat? Určitě u něj vlastně bylo možné poslední dobou všechno. Vážený soude, můj mandant, myslím si, že přesvědčivě vylíčil vztah paní navrhovatelky a jeho otce, pana Malíka staršího, a také uvedl důvod, proč nemohou být paní navrhovatelce diamanty předány, protože byly zasazeny do šperku na výslovné přání právě pana Malíka staršího. Děkuji, já nemám na mého mandanta další otázky. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit, pane odpůrce. Paní právní zástupkyně, máte otázky k paní navrhovatelce? Ano, samozřejmě. Postavte se. Paní navrhovatelko, kde jste se s panem Malíkem starším seznámili? Jak už jsem říkala, u nás v kadeřnictví, kam pravidelně docházel. A pan Malík vás oslovil? Ano, vždycky si se mnou velice hezky povídal, pak jsme šli na večeři, jednou mě pozval domů a více jsme se zblížili. A vy jste věděla, že je vdovcem? V začátku mi připadal trochu osamělý a pak mi o tom i sám řekl, že už je delší dobu vdovcem. Takže předpokládám, že jste ve svém vztahu nadále pokračovali, jak jste již zmínila. Zeptám se, nevadilo vám, že je pan Malík starší od vás o 45 let starší? František byl velice inteligentní a hodně vtipný. V životě jsem nepoznala žádný věkový rozdíl. Tomu samozřejmě rozumím, ovšem fyzicky byl jaksi za zenitem. Chápu, kam tím míříte, ale víte co, láska může mít spoustu projevů. A jedním z takových projevů může být třeba i vděčnost. Nebo diamanty, že jo? Prosím, že padají peníze. Prosím. Dobře, když už tady padly ty diamanty, dával vám pan Malík starší nějaké dary? Běžné, k narozeninám, k svátku, k Vánocům, ale nejednalo se o žádné drahé dárky. Ovšem diamanty patří k těm větším a výrazně hodnotnějším dárkům. Paní navrhovatelko, poskytl vám někdy pan Malík nějaké peníze, půjčil vám nějaké peníze? To je nepatřičná otázka, na to nebudu odpovídat. Tak, paní navrhovatelko, odpovězte na otázku paní právní zástupkyně. Dobře. V obecné rovině lze říci, že ano, občas mi finančně vypomohlo. To se dalo čekat, že jo? Za určitý služby se občas platí. Tak, pokračujte, paní právní zástupkyně. Děkuji. Paní navrhovatelko, řekl vám pan Malík starší o svém úmyslu vsadit diamanty do šperku? Ne, to mi neřekl. Já jsem z toho popravdě byla docela překvapená, když jsem se to dozvěděla, ale já si myslím, že mi prostě chtěl udělat jenom ještě větší radost než z těch surových. A nemyslíte si, že si to třeba mohl rozmyslet a právě z toho důvodu vám to neřekl, že chce diamanty do šperku vsadit? Ne, to si nemyslím. Já si spíš myslím, že zapomněl změnit tu závěť, kterou už měl napsanou. Ale vy jste se přece rozešli. Ano, samozřejmě, ale my jsme se rozešli v dobrém. Bez zášti, vzájemného osočování a samozřejmě jsme zůstali velmi dobrými přáteli. Jenže pan Malík nechal diamanty vsadit do šperku. Myslíte si, že vám je chtěl darovat? Ano, já bych řekla, že ano, třeba jako takový dárek na rozloučenou. Ale František byl gentleman. Paní navrhovatelko, ale o šperku se v závěti nemluví. Mluví se pouze o surových diamantech. A ty jsou nyní ve šperku. Jak říkám, já si pouze myslím, že to zapomněl v závěti změnit. Zapomněl, dobře. Paní soudkyně, já si myslím, že se nám tady paní navrhovatelka snažila předestřít naprosto idylický vztah s o 45 let starším mužem. Ovšem, nepadl zde jediný důvod, proč by měl být šperk darován zrovna jí, tedy myslím šperk, do kterého byly zasazeny diamanty, které jsou součástí závěti. Nadále jsme přesvědčeni o tom, že paní navrhovatelka nejedná zcela nezištně a svědčí o tom také její brzké přihlášení o závěť krátce po smrti pana Malíka staršího. Děkuji, já nemám na paní navrhovatelku další otázky. Dobře, děkuji vám. Pane právní zástupce, máte otázky ke své mandantce? Jistě, že mám. Děkuji, vážený soude. Paní navrhovatelko, protistrana z vás evidentně se snaží udělat zjištnou osobu. Pojďme se na ten
váš vztah podívat trošku blíž. Řekněte mi, co všechno jste zajišťovala v domácnosti u pana Malíka staršího, když jste tam pobývala? Bylo toho dost. Vařila jsem, jednou za 14 dní jsem vyprala, chodila jsem do obchodu na běžné nákupy a občas jsem zašla třeba i na úřad. Uklízela jste taky třeba? Ano, samozřejmě. Běžně jsem poklízala domácnost. Čili jste mu vedla domácnost, by se dalo říct. Zmiňovala jste, že jste za něho chodila taky po úřadech. Občas ano. Měla jste od něho plnou písemnou? Ne, tu jsem neměla, ani jsem ji nežádala. Zmiňovala jste nákupy, dával vám třeba nějaké peníze na ty výdaje? Na takové ty větší, ano. A na ty menší? Víte co, mě by bylo poměrně žinantní si říkat o peníze třeba na brambory nebo tak něco, takže ne, to jsem ani nechtěla. Jasný, že když ti kupuje diamanty, šperky, čili by si brala na peníze. Paní navrhovatelko, čili ty běžné nákupy potravin, ty jste financovala sama z vlastní kapsy, jak se říká. Dobrá, vy jste tedy pobývala nějaký čas u pana Malíka staršího. Jak často tam chodil pan odpůrce, jeho syn? Velmi zřídka. Co bych tam dělal, když je tam tato nádhera jako celou dobu? Staral se o svého otce. Máte třeba nějaké informace o tom, že by pan odpůrce svého otce nějakým způsobem podporoval, třeba finančně nebo nějak jinak? Ne, o tom zprávy nemám. Já akorát vím, že si František neustále stěžoval, že si se synem moc nerozumí. Hlavně, že si rozuměl s tebou, že? Ano, samozřejmě. To asi dlouho nevydrželo, co když jsi tady teď. Dobrá, věnujte se mě, prosím, paní navrhovatelko. Vám jde o to, aby se vám dostalo to, co mi náleží. Těch diamantů. Ty surové diamanty vám pan zůstavitel, teda pan Malík starší, někdy ukázal, viděla jste je přímo? Ano, viděla jsem je, jednou mi je ukázal a dokonce mi řekl, že to jsou ty diamanty, které mi jednou odkáže, ale samozřejmě. Za dobře odvedené služby. Čili dalo by se říct, že předpokládal pan zůstavitel, že ho jaksi přečkáte a budete tady díl než on, což taky se stalo. Proč si myslíte, že se potom rozhodl ty surové diamanty, které vám slíbil, vsadit tedy do šperku, protože ta situace je momentálně taková? Já si myslím, že mohl předpokládat i to, že budou ještě více zhodnoceny tímto. Vy jste se někdy s panem zůstavitelem bavili o tom, jak ty diamanty nějak zviditelnit nebo zhodnotit, abyste se jimi třeba mohla pochlubit na veřejnosti, ukázat se? Jednou jsem jen tak nadhodila, že by se mi líbil šperk ve tvaru malého páva s korunkou z diamantu. Čili nějaká broš, předpokládám, že by to měla být. Jak na tuto vaši poznámku reagoval pan Malík starší? On se tak potutelně usmíval, ale neříkal nic. Čili nějak to zvlášť nekomentoval. Vážený soude, myslím, že z výpovědi mé mandantky je opravdu zřejmé a jasné, že se zůstavitelem měla velmi dobrý vztah. Nemá žádné postranní úmysly. Pan zůstavitel jí odkázal ty diamanty a má na ně v každém případě právo. Jsme názoru toho, že pokud pan zůstavitel se rozhodl ty surové diamanty vsadit do šperku, jenom se tím snažil jaksi zhodnotit nebo ještě zvýraznit svůj dík mé mandance. Děkuji, nemám na svou mandantku další otázky. On ten šperk chtěl zhodnotit, když se s tebou rozešel. Proto ho chtěl zhodnotit, jo? To je zajímavý. Za co asi? Ano, tak za to, že jsem za něj pečovala. Ty to nechápeš, že jsem ho opravdu měla ráda? Ty nechápeš to, že jsem u něj byla neustále každý týden, kde jsi byl ty v Brně? Nechápu, když se podívej, jak vypadáš, ty prostě to vyjde jenom o to, co máš na sobě, šperky, zlato, to je jediné, co tě zajímá. Dojmu, jasně, tak to se nemůžu chtít líbit, pro boha. Ježíš Maria, musíš koukat. Ale je zajímavý, že se vždycky líbíš jenom důchodcům. Já ti dám jednu radu, tam za rohem je důchodák, ty si tam dojdi, nabrkni si tam zase nějakého stařečka, počkej, až umře a děť prostě. O tohle nejde, jde o to si s tím člověkem porozumět. A já jsem se s tím tátou rozuměla. Já jsem si s ním rozuměla, pečovala jsem o něj. Teď ty ani nevíš, co pečovatelka, že o něj rozumíš, že tomu leto ty děláš ráda, tak dělej pečovatelku a nedělej kadeřnici, pane bože. To nemíchej do toho práci, ty se vůbec. Jsi úplně směšný. Já jsem směšný, se na sebe podívej prostě, zlato, šperky, důchodci, to je jediné, co tě zajímá prostě, hlavně, aby brzo umřel a ty z toho dostala co nejvíc prostě. Co vůbec ty víš o svým tátovi, ty jsi ho za posledních pár let viděl dvakrát, třikrát, jako. Je to normální, je to normální vztah syn, otec? Ne, není. A hlavně, že jsi tam byla pořád ty. Ano. Ty samozřejmě, a kdo jiný, a když tam nikdo jiný nebyl. Čistou lásku prostě. Ty to nechápeš, že se mnou byl spokojený, že se mnou konečně prožil klidný stáří. Samozřejmě s tebou by byl spokojený každý, protože mu děláš, co potřebuje, jako.
Já když tak já ti budu taky platit a budeš taky ne, jsem moc spokojená. Ne, tebe bych rozhodně nechtěla. Jo, to se divím, ale hlavně kdybych měl diamanty, zlato, že jo. Ne, ty nejseš inteligentní, víš. A kdybych ti ty tři diamanty dal, tak jak dlouho si ty služby zařídím u tebe? Nikdy. Rok, dva, tři, co? Nikdy. Ty jsi vůbec ještě nepochopil, že tady nejde o ty diamanty. Tady jde o to, ano, náleží mi, ale za to, co jsem pro něj udělala a šlo tam o nějaký naše porozumění. Říkám to samý, za to, co jsi pro něj dělala celou dobu. On ti odkázal ty diamanty. Sám si říkal, že o mě neustále mluvil, sám si říkal, že na mě neustále zamýšlel, vzpomínal. Pro boha bylo jasný, že je mu se mnou dobře. No to s kým by nebylo dobře. Ty mi splnila všechno, co spotřebovala. Pane odpůrce, ano. Paní navrhovatelko, já tuto vaši debatu ukončím. Nicméně padly v ní zajímavé informace, zajímavé postřehy, pocity a myslím si, že i z toho se dá docela dost pochopit. Děkuji. Pane právní zástupce, máte ještě nějaké další otázky? Ne, to je z mé strany. Tak děkuji vám, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Gabrielu Ledeckou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, před jednáním jste byla poučena o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Taky jste byla poučena o tom, že nesmíte zatajit nic, co o projednávaném případu víte. Poučení jste rozuměla? Ano. Dobře, děkuji vám. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem Gabriela Ledecká a jsem přítelkyně navrhovatelky. Paní svědkyně, vy víte, proč jste stranou paní navrhovatelky byla navržena ke svědecké výpovědi v tomto případě? Ano, já jsem přišla podpořit její nárok na odkaz ze závěti pana Malíka staršího. Tak, paní svědkyně, zajímá mě, jak dlouho se přátelíte s paní navrhovatelkou? Už od střední školy. No, my jsme se po střední škole rozešli každá někam jinam, ale pak jsem jednou chtěla nový účes a v kadeřnictví jsem padla na Vlaďku. V kadeřnictví jste padla na vaši kamarádku z dřívějška. Od té doby jste se tedy pravidelně stýkali? Úplně pravidelně ne, ale často. Navštěvovali jste se? Spíš jsme chodili na zábavy. A hledali dědečky. Paní svědkyně, vy jste vdaná? Ne. A Vlaďka taky ne. No o to bylo snadší se jakoby scházet a bavit se. Paní svědkyně, vy jste věděla o tom, že paní navrhovatelka má vztah s panem Malíkem starším? Ano, svěřila se mi. Věděla jste, že se jedná o muže, který je o 45 let starší, než je ona? Ano, to jsem taky věděla. Rozmlouvala jste jí to? Ze začátku ano, ale ona mi potom vysvětlila, jak je její partner úžasný a to už jsem jí potom nerozmlouvala. Víte, on, pan Malík byl neskutečně tolerantní a galantní. Když mi rád, teď musel být, co mu zbývalo jinýho, mu bylo 70 a 30. On, kdyby byl na ní hnusnej, tak ho dávno opustila, že jo? Ona už vysála dost, vlastně nepotřebovala být dál, jako. Tak, paní svědkyně, dostaneme se tedy k tomu, proč jsme se zde sešli. My jsme se sešli kvůli diamantům, které odkázal pan Malík starší paní navrhovatelce. Věděla jste to? Ano, to mi řekla. A to jsem teda koukala. Víte také, že v tuto chvíli má tedy s těmi odkázanými diamanty paní navrhovatelka jakési potíže? No to vím a připadá mi to strašně nespravedlivé. Vždyť ona o něj pečovala a dala mu lásku a všechno, co už by jí nikdy neměl. Já myslím, že to dělala z lásky, ne kvůli diamantům. Tady se ona furt tvrdí, že to dělala z lásky, ale hlavně, že potřebuje ty diamanty za každou cenu. To taky dělala z lásky. Ale ty řekla, že jsem to dělala. Dělala kvůli diamantům, tě potřebuje, ne? Tak jí poslouchej. Ona to dělá z lásky, jo? Když se na ní podívej, jak vypadá, ty jsi v její dvojče. No máš tvůj poslední partner, bylo kolik tomu poslednímu? 70, 80? Tak, pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, jestliže budete takto pokračovat v dalším pokračování výslechu, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Rozuměl jste tomu? Rozuměl. Tak se můžete posadit a nevyrušujte. Tak, paní svědkyně, vy víte o tom, že by pan Malík starší měl nějakou jinou známost než, ne. Než s paní navrhovatelkou? O tom nic nevím. O tom nic nevíte. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Soudu to v tuto chvíli stačí. Pane právní zástupce navrhovatelky, navrhl jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji vám. Paní svědkyně, jak už jste snad mohla
pochopit z vyjádření tady protistrany pana odpůrce, tak se snaží označit vaši přítelkyni, kamarádku, mou mandantku za vypočítavou osobu. Vy sama znáte hodně dobře paní navrhovatelku již ze studentských let. Řekla byste, že vztah paní navrhovatelky se zůstavitelem panem Františkem Malíkem starším mohl být účelový? No, tak to ani v nejmenším. Oni se milovali. Řekla vám někdy, jak jste říkala, abyste trávili spolu čas, určitě jste i debatili nějak. Řekla vám, že by snad si ho chtěla vzít, tedy pana zůstavitele? O manželství někdy se zmínila? Ne, o tom nemluvila. A to by nebylo perspektivní. Proč si myslíte, že by to nebylo perspektivní? No, ona taková vůbec není, to takhle vůbec neuvažovala. Jako myslíte, že ona by třeba, milovala. Že by účelově se chtěla provdat za pana Malíka, aby si finančně přilepšila? No, čili taková... Taková není. Taková podle vás rozhodně není. Ne. Co si myslíte, jaký tedy má charakter paní navrhovatelka? Jenom ten nejlepší. Já ji znám od střední školy. Dobrá, mluvila někdy paní navrhovatelka o tom, že pan zůstavitel hodlal vsadit ty surové diamanty do nějakého šperku? Zmínila se o tom? Ne, o tom taky nic nevím. Děkuji vám, paní svědkyně. Vážený soude, já si myslím, že svědkyně jasně potvrdila ušlechtilé úmysly paní navrhovatelky a vyvrátila jakékoliv vedlejší úmysly a nemůžeme ji v žádném případě usvědčovat z nějaké vypočítavosti, jak se snaží tvrdit protistrana. Na splnění závěti má moje mandantka plné morální právo. Děkuji. Děkuji vám. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky k paní svědkyni? Ano, děkuji. Paní svědkyně, vy se s paní navrhovatelkou znáte dobře? Ano, dobře. A měla v minulosti paní navrhovatelka nějaké známosti? Vím, že měla dvě další známosti. Uh-huh. A byly tady ty známosti věkově jí blízké, nebo byly taktéž natolik starší, jako byl pan Malík? Byly tak přiměřené jejímu věku. Uh-huh. A... Takže 90. Dovolte. A proč se s nimi rozešla paní navrhovatelka? Protože byli sebestřední a dost nemakačenkové. Aha, a to vám řekl kdo, paní navrhovatelka? No ano, svěřovala se mi. Svěřovala se vám. Takže se dá říct, že pan Malík byl takzvaně jiná sorta. To rozhodně ano. Uh-huh. A můžete mi říct, jaké má, tedy pokud to víte, když jste kamarádky, jaké má paní navrhovatelka kritéria pro své partnery? Zda je to věk, konto nebo mládí? Ona nemá kritéria, ona se s nimi prostě musí rozumět a milovat se s nimi. Aha, ona se rozumět a milovat se s nimi. Dobrá, já bych to vzala nyní přes intimní stránku věci. Co třeba takový sex? To nevím. Jak to souvisí s kauzou? Souvisí to velmi úzce. Vy jste řekla, že jste kamarádky, takže jste se jistě na tohle téma museli bavit. Ženy se na tyhle témata baví. Nikdy vás nezajímalo, jak to má paní navrhovatelka s panem Malíkem v sexu? Já jsem se nevyptávala. Vás to opravdu nezajímalo? Ne, nezajímalo. Nezajímalo. Dobře. Vy jste řekla, že paní navrhovatelka se stýkala s panem Malíkem nepravidelně. To znamená, že mohla mít ještě nějakou jinou známost, třeba kvůli sexu. To mohla, ale o tom nic nevím. To je zajímavé, že vy víte jenom to, co se vám hodí pro paní navrhovatelku, ale to, co by se jí do krámu nehodilo, tak nám tady nezdělíte, protože to nevíte. Dobrá, já nemám na paní svědkyni další otázky, protože se nám paní svědkyně tady snaží vyličit paní navrhovatelku jako příkladnou ženu, která pana Malíka milovala, které měl být pan Malík vděčný za to, jak se o něj starala, jak mu vařila, jak za něj vyřizovala vše na úřadech. Nicméně na mě to pořád působí dojmem, že se paní navrhovatelka chovala vypočítavě. Děkuji, nemám další otázky. Tak dobře, děkuji vám. Paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Ladislava Potůčka. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, před jednáním jste byl poučen o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Také jste byl poučen o tom, že nesmíte zatajit nic, co o projednávaném případu víte. Poučení jste rozuměl? Ano. Dobře, děkuji vám. Pane svědku,
Vy znáte oba účastníky jednání? Ne, já znám pouze přítomného odpůrce, pana Malíka mladšího, a znal jsem jeho zesnulého otce. Pane svědku, jaké je vaše povolání? Jsem zlatník a šperkař. Co vás s panem Malíkem starším spojovalo? On, pan Malík, za mnou chodívával, protože on byl znalec v oblasti drahých kamenů, ale spíše v takové té amatérské rovině. Zadal si u vás někdy nějakou práci? Ano, ano, dělal jsem pro něho nějaké práce, dělal jsem pro něho třeba prsten s opálem, nějaké náušnice a tak podobně. V jeho vlastnictví byly také diamanty. Věděl jste o tom a viděl jste je? Ano, ano, nedávno zmínil jsem mi o nich a nedávno mi je přinesl ukázat a zadal mi práci. Jaké bylo to zadání? Můžete to specifikovat? Chtěl po mně, abych mu vyrobil zlatý šperk ve tvaru páva, který měl být osázený smaragdy a na hlavě měl mít korunku a v té korunce měly být vsazeny ony tři diamanty. Vy jste tu práci tedy přijal, ano? Samozřejmě to byla pro mě prestižní zakázka. Já jsem pana Malíka ujišťoval, že to nebude práce lehká a že také nebude zrovna levná. Že nebude zrovna levná. Nicméně pan Malík s tím souhlasil, ano? Ano, pan Malík souhlasil a říkal, že peníze nejsou problém. Tak řekl vám, co s tím šperkem hodlá udělat? Ne, o tom se nezmiňoval. Vy jste věděl tedy přesně, jak ten páv má vypadat? No, my jsme se na tom dohodli, jak bude ten šperk vypadat. To znamená, že pan Malík za vámi docházel a diskutovali jste o tom? Pan Malík mě sdělil, že mě zhotoví nákres toho šperku a přinesem jej ukázat, a tak se také stalo. Dobře, to znamená, že ten šperk jste vyrobil a pan Malík si ho převzal. Ano, ano, pan Malík přišel, šperk si převzal a platil v hotovosti, platil 120 tisíc korun a to jsou věci, které mohu dokázat účetním dokladem. Ne, to nepožadujeme, pane svědku. Mě teď zajímá pana Malíka mladšího, pana odpůrce tedy, znáte z osobního kontaktu? Ano, ano, není to tak dlouho, co za mnou přišel a jednali jsme spolu, ptal se na okolnosti ohledně toho šperku a ohledně toho nákresu, který jsem měl, podle kterého jsem šperk vyráběl. Vy jste ten šperk měl stále u sebe? Šperk ne, ale ten nákres jsem měl u sebe, protože nákresy já si schovávám. Je to v podstatě pro mě takový jediný dokument o zakázce, protože spoustu zhotovitelů si potom zakázku rozmyslí a hodlá ji reklamovat, takže to je pro mě v podstatě takové jediné vodítko, kterým mohu oponovat. Ten nákres, který tedy jste měl u sebe, jste předal panu odpůrci? Ano, ano, dal jsem mu jej, protože pan Malík starší zemřel, tím pádem už nebylo důvodu k tomu, abych si nákres nechával. Pan odpůrce ten nákres chtěl, víte z jakého důvodu? Ne, ne, ani mě to nezajímalo. Dobře, děkuji vám, pane svědku. Paní právní zástupkyně odpůrce, navrhla jste předvolání svědka, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, skutečně vám pan Malík starší nezdělil, co chce se šperkem udělat? Ne, nezmiňoval se o tom. Já snad jediného, čeho jsem si všiml, že se tak jakože potutelně usmíval, ale to bylo asi tak všechno, jakoby snad nad něčím přemýšlel, ale... Tak třeba přemýšlel o tom, komu ten šperk chce darovat. Je to možné. A nebo také o tom, komu by chtěl překazit radost. Nemám tušení. Kromě toho nákresu, o kterém jsme dnes již slyšeli, ten nákres toho šperku, bylo na tom listě ještě něco jiného? No tak plnou určitostí vám přesný text neřeknu, ale bylo tam napsáno: pane Potůčku, držte se nákresu a zhotovte šperk podle mého zadání. V případě nějakých nejasností se spolu skontaktujeme a já vám to celé doobjasním. Dole to bylo pak podepsané panem Malíkem. Takže tam byl jakýsi dopis, bychom to mohli nazvat, neboli odkaz. Ano, včetně toho nákresu a popisu toho šperku. Nyní vám položím otázku jako odborníkovi. Jdou diamanty, které jste zasadil do šperku, výjmout? No tak šlo by to, ale nebyla by to práce lehká a myslím si, že by to ani nebylo vhodné, protože ty diamanty jsou opracovány právě pro účely toho šperku, takže bych to nedoporučoval. Čili by se změnila jejich podoba? Rozumím. Jednak by se změnila jejich podoba, protože, jak říkám, ty diamanty už byly opracované právě pro tady tento šperk, no ale to by byla taková práce, já třeba osobně bych ji nedělal.
Nedá se říct, že by se snížila i cena těch diamantů, že by se znehodnotily? To zcela určitě, protože tím opracováním v podstatě už teď slouží k úplně jiné věci. Já vám moc děkuji za váš odborný názor. Paní soudkyně, já jsem přesvědčená, že z výpovědi svědka jednak vyplývá, že samotné diamanty byly zasazeny do šperku, ale také při jejich výjmutí by se značně znehodnotily. Navíc svědek potvrdil, že pan Malík starší neuvedl, co v budoucnu chce se šperkem dělat, komu chce darovat, zda si ho chce ponechat, nebo jak s ním bude dále nakládat. Dále ve závěti samotné není o šperku žádná zmínka, proto si myslíme, že šperk jako takový nemůže být předmětem závěti. Děkuji, já nemám na pana svědka další otázky. Tak, děkuji vám. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkovi? Děkuji, vážený soude, ano. Pane svědku, pan Malík, jak jste řekl, byl váš zákazník, dokonce letitý. Myslíte si, že patřil k bohatým lidem? Myslím si, že ano. Proto by s ním jinak nebyla, že jo, kdyby byl chudej. To je jednoduchá věc. Děkujeme za informaci, pane odpůrce. Já se budu věnovat svědkovi, jestli mi to dovolíte. Čili patřil k bohatým lidem. Vy máte představu nebo vědomost o tom, jak ke svému jmění přišel? Nikdy jsme se o tom nebavili, ale myslím si teda z těch rozhovorů, které jsme spolu vedli, že v dřívější době v aktivním věku pracoval u nějaké zahraniční firmy na nějakých lepších postech, takže o peníze nikdy neměl na úzi. Tak toho moc o něm teda nevíte. Mě by zajímalo, jestli víte třeba, že pan zůstavitel byl vdovec. Ano, to vím, o tom jsem i zmínil. A zmínil jste vám taky o tom, že má přítelkyni nebo měl přítelkyni? Ne, nezmiňoval se, ale tak jakože vytušil jsem, že asi ano. Čili v podstatě... Když se zmiňoval o šlapce, že jo? To je jednoduchý. On měl jí na jednu věc, na úklid, na sex. Občas uvařila, dobrý, nakoupila. Nejsoudkým, on už mě zase uráží. Tak, pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy mě nemusíte vyzývat k tomu, abych zakročila a udržela v této jednací síni pořádek. Nediskutuji s vámi, můžete se posadit. Pane právní zástupce, můžete pokračovat. Děkuji. Pane svědku, vy jste dal panu odpůrci ten vlastně ten list s tím nákresem nebo s těmi instrukcemi, jak má ten šperk vypadat. Na základě toho, co jste viděl, třeba písma nebo tak, dalo by se říct, nebo jste přesvědčen o tom, že to opravdu psal a kreslil pan zůstavitel, pan Malík starší? Já se domnívám, že ano, jako nikdy jsem nad tím nepřemýšlel, ale domnívám se, že ano, protože ten text a v podstatě veškeré věci, na kterých jsme se domluvili, tam byly, dole to bylo podepsané, myslím si, že ano. Ale nejste si úplně jistý, čili dalo by se předpokládat, že to mohl napsat i někdo jiný, nakreslit někdo jiný, třeba tady pan odpůrce. Čím mě obvinujete, že jsem to všechno sfalšoval, nebo co? Čímž nic nechci naznačit, ale není jasné a zřejmé, že autorem vlastně toho dokumentu, který máte k dispozici, byl pan Malík starší. No ale podle těch textů to byly rozhovory mezi námi, takže si myslím, že byl. Vážený soude, dovolte mi, abych ještě tedy připomněl to, co řekla už moje mandantka v mém výslechu, že ten námět toho šperku, čili ten páv s korunkou na hlavě, kde měly být vsazeny právě ty diamanty, vyšel právě z hlavy mé mandantky. Čili tento argument protistrany nevím vůbec. Opravdu si myslíte, že z její hlavy něco mohlo vyjít? To snad nemyslíte vážně, ne? Já má jenom ty vlasy, co stříhá, jinak v hlavě nic nemá prostě. Jako. Tak, pane právní zástupce, můžete dokončit svou závěrečnou řeč? Rád bych teda jenom řekl, že nás... ze strany pana svědka nic nepřesvědčilo o tom, že by závěť v nějakém případě neměla nebo nemusela být platná. Moje mandantka má na ty diamanty v jakékoliv podobě opravdu nárok a pokud je opravdu není možné žádným způsobem vyndat bez poškození z toho šperku, v tom případě jsme ochotni třeba navrhnout finanční vyrovnání, ale v hodnotě samozřejmě těch surových diamantů, čili 300 000 korun českých. Děkuji. Tak, děkuji vám. Děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce. Můžete se posadit.
právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Děkujeme, ne. A z vaší strany? Ano, vážený soude, dovolte mi, abychom krátkou cestou do spisu doručili nákres šperku a text psaný panem Malíkem. Vzhledem k tomu, že jsme předpokládali, že strana samozřejmě nás napadne za to, že text nepsal samotný pan Malík, jsme jej nechali ověřit grafologem a ten potvrdil, že text i samotný nákres zhotovil pan Malík starší. Mohu přistoupit? Přistupte. Pane právní zástupce, chcete nahlédnout? Ano, všem děkuji. Akceptujeme, děkuji. Tak, děkuji. Vše bude založeno jako listinný důkaz. Můžete se vrátit na místa. Paní právní zástupkyně, je to vše tady? Ano, z naší strany je to vše. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Soud usnesením vyhlašuje dokazování za ukončené. Nyní dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Pane právní zástupce navrhovatelky, prosím, předneste váš závěrečný návrh. Děkuji. Vážený soude, jsme přesvědčeni, že vydání diamantů do rukou mé mandantky je právoplatné. Závěť jasně hovoří v její prospěch a nemůže to zpochybnit žádný čin následující, čímž je míněno umístění diamantů do zmiňovaného šperku. Zůstavitel měl zcela jistě úmysl šperk darovat paní navrhovatelce. A nespochybňuje to ani písemný doklad o dalším zpracování diamantů. Zůstavitel zanechal velké dědictví, které připadne jeho příliš vděčnému synovi a závěť je vyjádřením díku zůstavitele navrhovatelce za její péči a přátelství a lásku. Děkuji. Tak děkuji vám. Paní právní zástupkyně, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, navrhovatelka vyrukovala na odpůrce s nárokem vyplývajícím z písemného odkazu zůstavitele. Neuvědomila si, že situace se změnila v momentě, kdy pan Malík dal příkaz k zakomponování diamantů do šperku. Ty změnili své umístění a podle našeho názoru jde nyní o věc odlišnou, která není předmětem odkazu. O změně diamantů na součást šperku existuje písemný dokument s podpisem zůstavitele. Z tohoto důvodu žádáme, aby podaný návrh byl v plné šíři zamítnut. Děkuji. Děkuji vám. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy nadále trváte na svém návrhu? Ano, trvám. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Pane odpůrce, postavte se. Vy i nadále s návrhem nesouhlasíte? Určitě nesouhlasím. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Tak, děkuji vám. Soud rozhodne. To snad není možné, abych odešla s prázdnou. Kdybych nebyla bláhová, tak jsem mohla za života Františka urvat, co se dá. Má to není zas taková výhra žít se s dědečkem. Ať se ten syn s těma diamantama klidně zadáví. Já už jsem přece jenom pár věcí po Františkovi získala, ale o těch vím jenom já. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Ve věci navrhovatelky Vladěny Sulické proti odpůrci Vojtěchu Malíkovi o návrhu na dědictví ze závěti soud rozhodl následovně. Návrh na určení, že navrhovatelka je dědičkou ze závěti, se zamítá. V řízení vyšlo najevo, že zůstavitel sice zřídil platný odkaz ve své závěti ve prospěch navrhovatelky, ovšem následně dal osobně pokyn k použití drahých kamenů k zasazení do složitého šperku. Dle ustanovení paragrafu 1602 písmene B občanského zákoníku číslo 89/2012 sbírky má se za to, že odkaz byl odvolán, jestliže zůstavitel odkázanou věc změní takovým způsobem, že to je již věc jiná. Vysazením drahých kamenů z hotového šperku by představovalo jeho znehodnocení, což nebyla vůle zůstavitele. Vzhledem k uvedenému nezbylo, než návrh zamítnout. Tak, děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít. Zákon hovoří jasně. Přesto se nemůžeme zbavit dojmu,
že něco nebylo v pořádku. Byly úmysly a postoje navrhovatelky zcela průzračné a odpůrce chtěl jen to, co mu patří. O tom by asi rozhodl jen pan Malík. Posuďte sami. Od věků pokračuje stále honba za malými nádhernými kamínky nedozírné ceny. Stojí nám to za to? Nebude-li voda, nebude-li co jíst, jsou nám všechny diamanty světa na nic. O tom se ale v zákonech nemluví.